Jaro pomalu přechází v léto a botanická zahrada hýří barvami nejrůznějších květů. Díky slunečnému počasí tady předčasně rozkvetla i jedna z nejočekávanějších expozic. Pivoňková louka, ta je vlastně přístupná během celého roku, ale asi v tomhletom období je nejzajímavější, protože teď právě nám tady kvetou pivoňky, zejména ty dřevité, které jsou opravdu velice atraktivní svým květem. Sbírka dřevitých pivoněk pražské botanické zahrady se řadí k nejrozsáhlejší v České republice a patří i mezi 10 největších v Evropě. Návštěvníci si ale musí pospíšit. Pivoňky totiž letos díky předčasně teplému počasí vykvetly dříve. Odkvétat pravděpodobně začnou už během tohoto týdne. Ta sbírka se nevěnuje pouze těmhletěm druhům pivoněk, ale mnoha dalším. Ještě potom budou nakvétat bylinné pivoňky, takže pořád ještě bude co vidět. Sbírka pivoněk botanické zahrady má kolem 500 druhů a kříženců těchto květin. Pro milovníky východní kultury je zpřístupněna také japonská zahrada. Měla by představovat vlastně idealizovanou krajinu, je rozdělena na dvě části, ta spodní je spíš sbírková, v té horní části by vlastně měla znázorňovat hory. Chodí se tady po cestičkách z kamenů, jsou různě velké, jsou i různě vysoké, je to vlastně proto, aby člověk je nemohl brát po dvou, chodí se tady pomalu v klidu, aby člověk nespěchal. Japonskou zahradu navíc už tento víkend doplní unikátní výstava bonsai, která potrvá až do 20. května. V ornamentální zahradě pak bude probíhat i doprovodný program. Návštěvníci budou moci zhlédnout třeba cvičení tai chi, čajový obřad nebo skládání origami.